Harenda. Hudební klub Českého rozhlasu Ostrava. Krásný čtvrteční podvečer na vlnách Českého rozhlasu Ostrava. Je tady opět po týdnu Harenda Live. Klubový pořad s živými kapelami. A dnes se do našeho studia dostavila až z Opavy velice známá kapela Expedice Apalucha. Pánové jsou připraveni u svých nástrojů. Jiří Pater, baskytara, Václav Žurek, bicí, Patrik Kuběj, kytara, Tomáš Havranek, foukací harmonika a akustická kytara a Jura Mou, bosák. Zpěv a my si dáme hned první písničku a ta se jmenuje Seveřan. Když ty časy přijdou, kdybys jen spál, pod únavy tíhou pomalu to vzdál. Když záda kňučí své kyrie, proč se nevydat tam, kde píšou neznámé? Když ty časy přijdou, to dále mizíš, zánět duši svou po kopcích, tam zástupy táhnou tou zlatou horečkou, zemeny zrudlé kůži palců procenou. Potkáš před Bohem nové místo, novou zem, Eldorado vysněné, Eldorado vysněné. Možná potkáš plody snů, pohádky všech stampedů, porádný zář nad hlavou, přitáhni štěstí na stranu svou. Přitáhni štěstí, přitáhni štěstí na stranu. Když ty časy přijdou, pouť počíná a rána přejdou z blues do gloria. Třeba i holku vlídnou sebou vysál, severní duši konečně jednou rozehřál. Milí harenďáci, ještě jednou vás zdravím na vlnách Českého rozhlasu Ostrava, ale taky na kanále YouTube Českého rozhlasu Ostrava, kde nás můžete samozřejmě i vidět. A vidět můžete kapelu Expedici Apalucha, kterou tímto zdravím ještě jednou. Ahoj, Igore.
kapelu, která tady rozhodně není cizí, protože v loňském roce natočila, řekl bych, EP Seveřan právě v tomto krásném studiu 1. Jirko, kolikáté, že to je vaše album už v pořadí? Je to šestá nahrávka. Šestá nahrávka. Šestá nahrávka. A z toho, kolik jste jich natočili tady v rozhlase Ostravském? No to je první, to je premiéra. Takže v takovém studiu teď v Ostravském Abbey Road. Teď už všechny další alba pouze tady u nás. Možná, třeba jo. Možná jo. Jirko, vy jste kapela, která není jako nováčkovská, to, co si budeme povídat. Já myslím, že 20 jste oslavili už loni nebo předloni. Je to tak, že vlastně letos má 20 let, když se bavíme o nahrávkách, tak vlastně první naše nahrávka demo 2002 a my jsme vlastně vznikli zhruba na přelomu 2000-2001. Takže teď je takové to období si to tak nějak užít, tu 20. Plánujete nějaké mimořádné akce? Mimořádné akce jsou v plánu, ale vlastně to můžu říct hned, že co máme teď momentálně určitě jisté, pokud do toho nevletí takové ty karanténní záležitosti, tak je to 9. dubna v Opavě, v kině Odboj, kdy se tahle ta deska bude křtít a pevně věříme, že se to povede se všema projekcema, tak jak si to tak zatím smýšlíme. Tak doufujeme, že to vyjde, je to zhruba za měsíc. My si teď dáme další písničku, která je taky ochutnávka z tohoto EPčka a jmenuje se Kdo jsi to? Expedice Apalucha.
Posloucháte Český rozhlas Ostrava, klubový pořad Harenda Live, dneska s kapelou Expedice a Palucha, která přijela za námi až z Opavy. Juro, 20 let fungování kapely, to je takové docela jako už manželství v pokročilém stádiu a koukám, že hrajete takřka v té původní obsadě, že jo? Tak je to tak, že vlastně kdo nám tady jako kdyby chybí úplně jako z těch starých let, tak je Honza Tengler vlastně na, jako saxofonista, flétnista. Ten odešel vlastně z Apaluchy vůbec jako první a pak je to vlastně kytarista Petr Štěpán, který ovšem se, když to jde, tak se třeba jako občas vrací, ale vlastně už není jako vyloženě člen, je ex. Některé kapely se po těch letech už třeba kromě zkušební a koncertního pódia vůbec jako nemají chuť potkávat. Zajdete si normálně třeba na pivo a jako pokecat úplně o jiných věcech? Tak ono to teďka nějak moc ani nešlo. My jsme se zařizovali tak částečně ve zkušebně, asi bych tak... Jasně, čili máte ještě i jiná témata prostě než je Expedice a Palucha. Já doufám, že jo, tak ona ta muzika je, tak to, o tom se dobře povídá pořád dokola, takže to je i těch 20 let prostě věčné. Nicméně musím teda podotknout, že přestože spolu hrajeme 20 roků, tak jestli jsme po druhé před kamerama a vůbec to není příjemné, ale to snad není tak strašné pro posluchače a diváky. Já myslím, že to bude v pohodě. Ty jsi autorem všech textů kapely. Jak to máš se psaním textů? Potřebuješ na to nějaké speciální místnosti, speciální atmosféru, nějaké látky, které tě navedou do toho stavu, že prostě něco napíšeš? Těch textů rozhodně ubývá. Těch témat, aby se člověk pořád třeba neopakoval a když už se opakuje, aby to pořád bylo něčím aspoň trošku zajímavé. Mně hodně pomáhají kluci, když přinese někdo svoji písničku, že mi třeba řekne téma a na té desce, téhleté, na tom EPčku je vlastně po dlouhé době i text, který jsem nepsal já, který psal Tom Havránek a zase je to prostě krásně, jako, je to takové příjemné slyšet jiný text, zjistit, že si ho pamatuju, když se uvidí ještě teďka. A jako je to určitě pomoc tematická, to jo. Jasně. Dobrá, tak dáme si další písničku z toho vašeho EPčka a ta se jmenuje Falešným sluncím Expedice a Palucha. Odvolej si ty stíny, co sebou venčí váš, přivolej si k sobě, nakrátko je drž. Budou ti ku pomoci, až tě za věcí v roci. Chraň se jimi, v nejhorším je pust. Ránkům lákavá, ta zasadílka očí, ta od sebe drž, ta od sebe drž. Jestli tě přilnou k srdci, než propadneš jejich moci, ty svoje síny zkus. Co sebou venší váš, nechciš je zbytečně zmými. U nohy je drž, budou ti tu pomoci, až tě obstoupí vlci, a nebo na mě strž. Proti falešným, slunci.
posloucháte Harendu Live, dneska s opavskou stálicí expedice Apalucha. Juro, kdyby ses poohlédnul za těch 20 let, jste určitě si zahráli ve spoustě klubů, na spoustě míst. Máš nějaké jedno místo, do kterého se strašně rád vracíš, a nemusí to být nutně v Opavě, může to být kdekoliv? Víš, já mám takový pocit, že ono to docela tak jako poumíralo. To znamená, že nějaké místo, kam se vyloženě rád vracím s Apaluchou, nejsem si úplně jist, jestli vlastně máme. Protože my jsme strašně rádi jezdili do Mlachova. A vlastně ty poslední koncerty taky už vždycky byly spíš improvizované, že už to nebylo přímo nějaké místo, jako bývávala Kukulda, která je pod, tam pod Cizdovkou a tak dále. Já osobně mám strašně rád třeba Zelenáčovu šopu ve Zlíně, ale taky jsme tam strašně dlouho se tam vlastně ani jako nedostali. A ty opavské kluby, možná, že by člověk měl říct jako patriotský Opava, jako že tam je nejlepší klub a takhle. Ono to zatím vypadá, že nejpříjemnější atmosféra, co jsem zažil, je momentálně teďka přes technické nedostatky a všechno možné, prostě to Kino Odboj. No. Jasně, to jsem slyšel již z mnoha úst opavských muzikantů, že to je taková bašta, kde momentálně se hraje nejvíc a takový ten jako opravdu, jakože echt klub, jako v podstatě není. Není, no. Co se dá dělat? No, tak třeba přijde někdo osvícený, jako je třeba v Ostravě Jirka Zahuta, který už to zahne 25 let a něco takového rozpoutá i v Opavě. Když jsme u těch koncertů, u těch klubů, na léto jste zkoušeli třeba nějaký festival už si naplánovat a nějaký výjezd mimo Opavu? To je taková zase jako stará historie, že člověk se časem unaví, když se snaží někam vlastně dostat a jednou to vyjde a 10krát, 20krát ne. Takže třeba na tyhle prázdniny a zase, jo, Bůh ví, co se bude dít s celou tou atmosférou, jak to tady lítají ve vzduchu nějaké takové ty věci, nějaké všelijaké. Víme, že 37. července máme koncert Nová pláň. Nová pláň, je to nějaká plovárna u Bruntálu, ale zase to vlastně není jako klub, že? Minikulturní léto, má tam být něco takového. Takže tam víme, že jeden koncertíček jako máme, ale nějaký velký festival, já zase musím říct, že se nám to asi vlastně dlouho nestalo, nějaká šance taková. Ale stejně bychom možná měli připomenout tu dubnovou akci v Odboji. Tak to zase můžeš zopakovat. Jo, takhle. Já to nechám 9. na tobě, ty víš přesně. 9. dubna velmi rádi v Kině Odboj. A když jsi mluvil o hudebním bazaru Jirky Zahuty, tak pevně doufáme, že tam pro nás termín bude a že samozřejmě máme v plánu navazovat na tohleto datum nějaké pookolí, prostě nějaké koncerty, to 100%, prostě musíme. Takže posluchači teď můžou sledovat vaše webovky, kteréž to jsou? Kteréž to jsou? expedice-apalucha.com. A tam budou veškeré informace o koncertech, budou tam určitě nějaké texty, fotky a bude tam i nějaký videoklip případně? Videoklip nechystáme, možná, že by bylo ještě lepší než stránky, když to jako snažím se to aktualizovat, sledovat prostě facebookové stránky Apaluchy, kde je to všechno takové jako kdyby čerstvější, ale určitě se všichni všechno včas dozví. A taky samozřejmě sledujte YouTube kanál Českého rozhlasu Ostrava, protože tam můžete zažít na vlastní ucho a oko všechny koncerty, které tady od loňského června realizujeme. Já se s kapelou rozloučím, protože před námi je poslední písnička, která se jmenuje tak nějak příznačně Stačí, i když já bych tady klidně ještě strávil další hodinku, ale bohužel nemáme tolik času. Kapele přeji hodně úspěchu, ať vyjde křest, no a předpokládám, že se tady třeba potkáme u nějakého dalšího alba zase ve studiu. Igore, děkujem pěkně za pozvání. Také bych si přál, aby jsme tady byli déle, aby jsme se trošku rozpumpovali a uklidnili. Aspoň teda já mluvím za kapelu, pardon. Takže bohužel, ale stačí. Hezký zbytek večera, milí harendáci, a příští čtvrtek zase Harenda Live. Jejich hody lukulské, co krok rostou čtyř líž.
Extra.